Takže čau, jsme live na Twitchi, na YouTube a zároveň s tím tohleto video jde samozřejmě na YouTube na záznam. Já mám na drátě kamarádku, která má zkušenosti s manipulováním, s útlakem a zbytek vám řekne za chvilku ona. Víceméně tohleto video vzniká proto, že spousta lidí se hrozně moc divila, proč holky kolem opata vylízají až teď s různýma informacema a až teď se k tomu doznávají a všechno se to tahá ven. Pomineme ten fakt, že si z toho Mike je pán, dělá svůj vlastní cirkus na views. Pomineme fakt, že Mike není pán, ale je to absolutní trotl. Já vám první přečtu, co mě ta holčina napsala. Předem za tvoji podporu a péči, moc si toho vážím, děkuji. Předem děkuji za tvoji podporu a péči, moc si toho vážím, jak jsem psala. Skoro rok jsem se přátelila s člověkem, co jsem poznala na Kendu. Začali jsme se vídat soukromně, chlap má 40 let, 4letá dcera ve střídavé péči, jeden víkend za 14 dní. Vykresloval svoji ex jako furii, co mu chce vzít dítě, tahání po soudech, čtení jejich konverzace. Já, hlupačka, ho chtěla podpořit, pomoct mu, aby na to nebyl sám. K malé jsem si vytvořila vztah a kdykoliv ji měl u sebe, tak jsme dělali výlety a tak dále a tak dále. Pomáhala jsem mu psychicky se z toho dostávat, později jsme spolu trávili fakt hafo času. A dělala pro mě první poslední. A pak se to pomalu všechno začalo lámat v něco jako přehlížení, ignoraci, nadávky, zrcadlení chyb, které dělal on sám a podobně. Konstruktivní kritiku bral jako útok, manipuloval mě, když mě nemáš ráda, tak se vydat nemusíme. To jsme taky slyšeli, přímo reel na videu, ty teď buď ticha a zůstaň tady, nebo jsme spolu skončili a podobný. A takhle se to nabíralo na obrátkách. Víceméně já jsem řešil pocitově u těch holek, co se vlastně může dít. Jo, protože my muži to bohužel nemáme jakým způsobem asi chápat. Jo, tahle ta moje kamarádka, ji nebudu jmenovat, ať z toho třeba nemá nějaký potahovačky, nebo ať ji někdo nepíše, ať nemá potřebu se ještě nějak jako inteligentně vyjadřovat, ale víceméně jde o vztah s agresorem, s manipulátorem, který má několik fází. A tady už bych to nechal na ní. Jestli chceš, tak se nám představ, jestli nechceš, tak v pohodě můžeš zůstat jako moje kamarádka v anonymitě. Ahoj. Dobře, ahoj, já zdravím tebe i chat. Tak já jsem Terka, je mi 36 a bohužel i v tomhletom věku člověk jako je blbej a narazí na, jak se říká, nejdřív empata, lásku, kamaráda a všechno dohromady, ale je to v mém případě jenom na půl roku. Jo, všechno, co si tam přečetl, pravda, z začátku to bylo super, vydali se v rámci bojového sportu, kde mi i pomáhal se postupně dostávat vejš a vejš. A pak jsme se začali vídat i vlastně mimo, kdy jsme vlastně zjistili, že máme stejný zájmy i mimo ten sport. Má naprosto úžasnou dceru vlastně ve střídavý péči. No a vlastně od začátku mi bylo říkáno, že bývalá mu ji zakazuje, že ho tahá jenom po soudech, že ji měsíce a měsíce neviděl. A ukazoval i mi nějaký jako screeny komunikací. Bohužel pětně jsem se dozvěděla, že byly hodně promazávaný. Takže už jsem viděla jenom ty výkřiky, ty slečny na jeho osobu, ale ty nadávky a hodně, hodně hnusné nadávky. To, co tomu předcházelo, ani nechci říkat, tak ano, no, takže to jsem se pak jako dozvěděla až zpětně, jo, ale jakoby na ten začátek. Takže já jsem bohužel typ, který rád zachraňuje, lituje, protože jsem vysoký empat, jsem citlivá, mám ADHD a Aspergera. Takže já jsem vlastně pro tyhle lidi naprostá potrava. Jo, já prostě jsem ho poslouchala den co den a bylo toho víc a víc a víc a nabalovalo se to. A když zjistil, že teda už mi tam i jako něco nesedí, protože furt jsem jako žena a žena, že jo, tak jsem se jednou odhodlala a napsala té slečně sama od sebe. A ona mi dlouho neodpovídala. A pak jsem se mu tím i svěřila, že jsem to udělala a to jsem byla právě ta zlá. Strašně zlá. Proč tohle dělám, když ona hraje jenom divadlo na mě, ať se na to připravím, že si ani nemyslí, že se ozve, že je na to srab.
a že teď jsem tady já a já se o ní mám starat. Mám tady jakoby adoptivní dceru a on je teď ten důležitý a ostatní nikdo pro mě jako nic nemá znamenat. Jo, chci říct, že tenhle ten člověk ten postupně odebírá vám přátelé, separuje vás, protože ví, že přijde ta fáze, kdy budete zlomený a nebudete to moc říct komu a budete se bát, co říct hlavně. Takže vám už zůstane vlastně jenom ta policie možná a to už je ten těžší oříšek, kam už prostě jít nechcete. Jasně. Nicméně slečna se mi opravdu neozvala, takže jsem čekala, že se tak jako nestaneš, o to jsem čekala. No každopádně, pokračovalo to dál s tím, že mě začal prověřovat, jestli si nepíšu s někým dalším, jestli bych o něm neměla někde něco ještě jako dál říkat. Začal zjišťovat moje emoční situace, jak reaguju na různé situace, jak moc mě dokáže cokoliv vykolejit, jestli se dokážu postarat o malou, kterou vlastně sám nezvládal, která se zavírala sama do sebe a vyhledávala vlastně jenom mě, což bylo zvláštní, protože táta je prostě táta a ne jakoby teta, že jo, v tuhle chvíli. Mm-hmm. Chápu. Takže chvíle mami ji vlastně hodil i úplně na hlavu a každý večer, když jsme tam trávili, tak tam byl i hodně alkohol, takže ten člověk se choval neovladatelně, řval po mně, musela jsem se mu starat o dceru, dávat jí do vany, vykoupat, prostě ukládat a on prostě vždycky někde jako padnul a já jsem druhý den ráno se o tu dceru musela starat, protože mě je prostě blbě, postarej se mi o dítě. Takže, no ale furt jsem byla jako slepá, furt jsem si říkala, no tak má to těžký s tou bývalou, jo, to se furt jako navalovalo. No teď já nevím, jak pokračovat, no tam to bylo kolik. Jasně, nabíralo to na obrátkách a došlo to do fáze, kde, ať si tím nemusíš taky procházet celým znovu, je to určitě nepříjemný, došlo to do fáze, kde ty si nějakým způsobem prohlídla. A začala si jednat jinak, než že bys všecko omlouvala a byla bys ta hodná, ta, která odpouští. Co se teda začalo potom dít? Ty reflegy, jo. Typu, začal mě zesměšňovat vlastně to, co všechno já mám ráda a že toho mám ráda hodně, protože jsem člověk, který má neskutečně koníčku a zájmu i včetně mojí práce, takže to začalo všechno bagatelizovat, že to jsou kraviny. Začal mě vydírat, že jestli jako nepřijedu, tak že si najde někoho jiného, kdo se o ní postará a o malou, že toho je jako plno po internetu těch holek, což se tomu říká takzvaná triangulace. Dávám najevo, že nejste jediná a že se máte opravdu snažit, abyste si ho udržela, takže máte strach, abyste o ní nepřišli prostě. Takže to pak znamenalo, že já jsem začala být i hrozně podezíravá, jo. On vyvolával situace a emoce ve mně, aby mě díky tomu jako mohl pak šikanovat, jak se vlastně já chovám. Jo, takže zdravý člověk reaguje na výkyvy nálad někoho jiného, že jednou řekne B, pak C a D a jeden příběh měl více do konců a z vás dělá vlastně blázna. Vy pak vlastně úplně přestáváte věřit té realitě, i když jste si tu danou situaci vlastně prožili v tu chvíli, tak on to tak všechno přeháže, že vlastně přemýšlíte, jestli jste tam vůbec byli přítomní a jestli jste vlastně nedělali úplně něco jiného, než jste dělali, jo. Jestli vlastně člověk není úplně na hlavu a nedal si to dohromady jenom ve svém mozku. Chápu. Ano. Takže já jsem pak vlastně, když jsme se i jako pohádali kvůli něčemu, že mi vadí, že mě to citově ublíží, což je vlastně nejhorší, co můžete udělat u těchto těch lidí, vyblejt jim svoje emoce a co vám vlastně jakoby vadí na tom člověku, co vám ubližuje. On okamžitě tyhle ty věci využije a použije to proti vám. Nejdřív vás lituje, jo, protože tam ta fáze toho love bombingu. A tady chci jenom upozornit, první red flag je, když se s takovým člověkem poznáte, že o vás chce vědět všechno, ale on o sobě neřekne vůbec nic. Ale říká to tak krásnou formou, že vlastně vás to vůbec o něm nezajímá, protože tu chvíli jste ta nejlepší, ta dokonalá a namotá vás natolik, že vlastně vůbec nevíte, co to je za člověka. A postupně se vám odkryvá v těch různých fázích, kdy vás pak prostě úplně dehonestuje. Jste vlastně to nejhorší, co může být a
když mu vyčítáte, jak se chová, tak se rozeřve a řekne, ale já se takhle chovám, protože ty ses takhle chovala. To je jenom reakce na tvoje chování. Takový jako, jako na oplátku prostě. Na oplátku. Jo. Vlastně ta nálada třeba, kterou teď mám, tak on vůbec jako, to nejsou empati, oni jsou, nemají sociální cítění, jsou úplně jako v tomhle s tom vypnutý, jo. Oni neznají strach a vůbec empatie jim nic neříká, takže když něco dělají, tak oni si to jako ještě užívají, že ten druhej vlastně trpí, jo. Jasně. A proto oni u vás zjišťujou, co jde a oklešťují vás o ty kamarády. Mimochodem, já mám hodně jakoby známých díky práci, díky zájmům a neskutečně mě vyčítal. No, pak jsem teda postupně zjistila, že to, co mi vlastně bylo vyčítáno, on sám dělal. Mhm. Takže jsem se naladila na takovou notu, že všechno, co on mi vyčte, vlastně dělá on sám, takže jsem se postupně dozvěděla, že si to teda můžu říct, že si teda platí slečny na OnlyFans a tam jim povídal, že jsem já ta špatná a že si k ním jde léčit srdce. Jestli můžu, a... já tě zarazím teďka, tohle znám i já z jednoho mýho dávného toxického vztahu, kdy já jsem muž, já to vezmu stručnějc, jsem prostě u nás na těch citech se asi většinou až tak moc nezáleží, ale ta holka mohla absolutně všechno, já jsem nemohl nic, nic prostě, já jsem chtěl s klukama ven, no já jsem myslel, že budeme večer teďka spolu. Říkám, ale ty jsi byla včera s holkama, předevčírem s holkama, já bych taky chtěl s klukama. No a tak dneska jsem myslel, že budeme spolu, tak nemůžeš s nima jít zítra, říkám, tak dobrý, já se s nima domluvím, půjdu zítra. No ale tak zítra taky jako ne, že jsme chtěli jít a říkám, aha. Jo, a takhle to postupně šlo, včetně toho, že opravdu já jsem všechno dělal špatně. A trvalo mě to, mně to trvalo 4,5 roku, než se mě v té hlavě rozsvítilo. Jo? Pokračuj, omlouvám se za přerušení. No, teď nevím, kde jsem skončila přesně. Skončili jsme právě u těch manipulací a u těch výčitek, že to, co vlastně, to, co ty děláš, to, co ty vlastně děláš špatně, jo? Že takový za tu oplátku a že je to všechno vlastně tvoje chyba. A ještě s těma holkama a to je vlastně ten level, ano, ty mi bez tak zahýbáš a ono to platí, to český pořekadlo, že co člověk tvrdí, že děláš, tak dělá sám. Ty mi bez tak zahýbáš, nebo ty seš mi nevěrná, nevěrnej a teda a teda, no. Jo, podstrkoval mi různý jména, který jsem vlastně v životě neznala, ty kluky, že i s těma tamhle a tamhle. Bylo to hlídání po telefonu, kdy jsem skončila tamhle, kdy přijdu domů, kdy tamhle to a ty si mi nezavolala, když jsme prostě, když vím, že v tolik a tolik končíš, takže tam bylo i hlídání takhle. A jelikož tam hrál hodně roli jakoby alkohol a jiný omamný látky, co jsem později jako zjistila, tak ten člověk paradoxně, když byl opilej, tak se s ním v nějaké fázi té opilosti dalo ještě tak nějak mluvit, že se dokázal otevřít, protože tyhle ty lidi jako manipulátoři, narcisti, sociopati nesmí mluvit o svých pocitech. Oni nemůžou tohle dát najevo, protože by byly pak ty slabší. Pak to, že by se našel nějaký bod, kam bych mohla já jakoby bodnout, jo. Takže oni si tohle to hrozně hlídají, jo. Takže i to, co jim vadí na mě, tak si tak nějak jakoby hlídal, aby to pak mohlo celé jako nakupit a hodit mi to celý jako na hlavu. Takže byla fáze v tom alkoholu, kdy se s ním dalo ještě mluvit, ale nejhorší je, že tyhle ty lidi uhýbají, jo. Tam je, když je nějaká konstruktivní debata, tak to stáčej úplně na něco jiného a vlastně vy to ani v tu chvíli si neuvědomíte a vám to dochází postupně. Mm-hmm. Jo? Čím víc a víc a víc jako tlačil, byly tam i nějaký agresivní výbuchy, teda nikdy naštěstí jako nedošlo k něčemu jako víc, to bohužel to i se přiznám, že mi i bylo řečeno, že má strach, protože už jsem něco v těch bojových sportech zažila a jako nechce se ze mnou moc prát. Dobře ty. Takže vlastně bylo dobrý v tom, že jako nechtěl nic rozjíždět, ale byly tam náznaky, ať to bylo třeba blbě nakrájená cibule, tak jak on si nepřál, tak hned mě chytil třeba za rameno, zatřel se se mnou a takhle jsem to nechtěl. Takhle jsem říkal, že ten guláš nebude vypadat. Jo. Čekaj, to cibule? OK, jasně. Prostě špatně nakrájená paprika taky byla špatně do salátu. Jo, stál nade mnou, jak ve škole, prostě klapal tam nechtama o stůl a čekal, až to jako dokrájím a říkal jsem stejný kusy, tak stejný kusy. Takže já jsem opravdu stála v pozoru a dělala jsem stejný kusy. Takže
že když jeden byl už a jeden to, tak to snědl a řekl, teď prostě musíš vzít novou a budeš to krájet od znova, aby to bylo dokonalý. A když už zjistil, že už je toho na mě moc a už si do, jako zvednout nohy a odejít, už jsem si i třeba v noci volala Bolta, abych se zachránila, jela domů, protože v tu chvíli cítíte tak strašnou paniku, tak strašnou panickou ataku, vy vedle toho člověka nedokážete už ani ležet. Protože se zase bojíte, co se zase bude dít, a tím chci jako otevřít ještě jedno velký téma, a to je právě ta postel, jestli jako můžu. Jasně, určitě, určitě. Tam slečny povídali, že se budili takhle a takhle, tak je to bohužel pravda, já jsem se takhle občas jako probudila. Tím, že tam byly hrozně velký nátlaky, bylo to opravdu několikrát denně, kdy už jsem prosila, že nechci. Ten člověk si mě chytil té postely a nutil mě do té doby, dokud sám on neuznal za vhodné, že mám dost. No. Tyjo. Pak mě teda jako třeba nechali jako do koupelny a já už jsem chtěla jít spát, že prostě už tam mám plný zuby, a on si třeba ještě otevřel pivo, já jsem mezi tím usla a pak to začalo vlastně jako na novo, třeba ve 4-5 ráno znovu. Jo, ty věci. Pak teda zjistil postupem času, že už je to na mě moc, že už to jako všechno nezvládám a že bych taky jako mohla odejít, tak přišla fáze, kdy to bylo naprosto perfektní. A bohužel vy v tu chvíli jste už zvyklí na nějaký výkyvy, nějaký dopaminy, serotoniny. Mm-hmm. A vy to vlastně jako ve finále i vyhledáváte pak. Jo? Protože normální vztah anebo klidný člověk už vám v tu chvíli nic neříkal. Vy jste zvyklí na ten kolotoč. A proto je těžký z toho jako vystoupit, jo, z toho dne, z toho. Takže vlastně další nějaký úsek času byl naprosto perfektní, kdy zase začaly ty výlety. A já jsem byla zpátky namotaná a sama sobě jsem říkala, a teď to není tak strašný, teď se to prostě jako občas stane v tom vztahu. Že ten člověk jako vybuchne, že se tak zachová a hledáte omluvy. Hledáte strašně omluvy jedním činem hezkým, kterým on k vám udělá. Vlastně smažete všech 50 strašných, jo, v tu chvíli. A nedokážu vám to vysvětlit, opravdu ne, ale i když od ní utečete, zablokujete si ho, on vám začne paradoxně chybět, protože máte klid v tom životě a vy určitý čas na to nejste vůbec zvyklí. Spousta času trávíte s ním, on vám vlastně vyplnil dost času tím, že vás okleštil o ty další lidi, vám to všechno chybí v tu chvíli. Takže vy ještě jako za ním přilezete s tím, že se omlouváte, že to třeba někdy i přehnala, že to vlastně bylo všechno fajn. No a takhle jsme se k sobě vraceli třeba i 6x, 7x, 8x. Zlom vlastně nastal, když se mi nakonec ozvala bývalá přítelkyně jeho a já jsem se s ní sešla, protože už i jako rodina mi říkala, že vypadám hrozně, že se nesměju, že jsem sešla z hubla a měla jsem i nějaké jako zdravotní, psychické problémy. Docházela jsem vlastně na terapie, což docházím do dneška. Mm-hmm. Jsem i medikovaná. A tady ta slečna mi řekla vlastně další jiný příběhy s tím člověkem a že jsem vlastně dopadla ještě dobře. Protože tam už to násilí bylo opravdu násilí. A nejhorší na tom je, a to je právě to, že té slečně nebylo pomáháno. Ať soudy, ať policajti, ten manipulátor dokázal zmanipulovat i ty policajty. Viděla jsem nahrávky, viděla jsem videa, kdy slečna si to natáčela, protože měla strach, kdy stala se tam situace, kdy ji zavřel jejich ještě tý době miminko do ložnice, ožralej, lehl si tam a nechtěl jí pustit do ložnice. A ona bouchala, že tam má malý dítě, že by se mohlo udusit, bylo půlroční vlastně. Že by se mohl udusit, že je ožralej a takhle, a musela zavolat policajty. On mezi tím otevřel dveře, dal se dohromady a řekl, pánové, ona jenom trošku vyšluje, já jsem si dal pár piv. A policajti řekli, jo, jo, zase nějaký hysterický matky, my to známe, takže vy si lehněte sem, paní si půjde k dítěti, ať je tady klid. Jo, takže proto vlastně viděla jsem i spousta soudních spisů, kdy ten člověk hál u toho soudu proti ní, pak jí psal odporní zprávy, že vyhrál, jenže on vlastně vyhrál nad čím? Prohrál. Prohrála, jeho dcera prohrála hlavně, protože... Jasně, no. Ta je zmanipulovaná ve 4 letech, to si taky nemíte představit, jo. To, ona neví, co komu, kde má říkat, jo. Jako mě jí je hrozně líto a
uzavírá se právě sama do sebe a já můžu posoudit situace, kdy ta dcera byla s ním a kdy je s matkou. A ty časy, jako kdy je s tou mámou a kdy jsem tam já s něma, jsou naprosto úžasný. Naprosto úžasný, to dítě je úplně někdo jiný. A dneska už ho mám taky jako v bloku danýho, ale tyhle ty lidi si vás najdou všude. Oni, ať je to přes známí, ať jsou to všichni různý sociální sítě, ať si dělají fejkový účty, vždycky na ně někde narazíte. A trýzní vás furt a furt a furt. A nejhorší na tom je, pak přichází ta fáze takzvaná Hoover, kdy vlastně on lituje toho všeho, co udělal. Kdy konečně jednou jakoby přizná, co udělal a chce to napravit. A teď přijde zase zpátky ten love bombing, kdy vám vozí kytičky, dostáváte dárečky, veze vás tam a tam. A ty vy vlastně postupně spadnete zpátky s domněním, že se to vlastně zlepší. A ono se to zlepší na určitý čas. Ale pak to přijde znovu a vlastně pokaždý se vrátíte, je to horší a horší. On jako přitvrzuje, jo. Mm-hmm. Tak už to přitvrzoval tak, že už mi jako i říkal, že má jiný slečny, že mě nepotřebuje. Už mě odstrkoval společných fotek, aby se mohl vyfotit sám, jak je úžasný otec s dcerou. A posílal to přede mnou holkám na Instagramu a v jiných sociálních sítích. A já jsem se mu tam tenkrát složila po tom všem. Zavolala jsem si taxíka a utekla jsem. A od té doby vlastně jsme se neviděli. A teď jsem v kontaktu vlastně s tou slečnou, jenom s tou bývalou. A no, chystáme se teď na OSPOD a tyhle instituce, abych jí pomohla vlastně aspoň trošku, protože jí nikdo neposlouchá. A dvě hysterické ženské jako pohromadě už snad někdo jako aspoň trošku vyslechne, protože jsem si jako zažila spousta věcí, říkám. Jediný, co bylo, tak nebylo, to bylo to násilí, jo, to se ke mně nedovolil, ale na tu slečnu právě až moc, kdy měla modřiny a policajti si z toho dělali srandu, že si to udělala sama. Že já vlastně, když jsem koukala na ty videa toho opata a na ty slečny, tak jsem si vlastně říkala, že vlastně hrozně lituju, jo, protože jenom, že to, i když to řeknou vrstevníkům, a byly mladionky, tam ty to nechápou vůbec, ale když to řeknete svým vrstevníkům ve vašich letech, tak je to někdy strašně těžký, protože lidi nejsou empatičtí, lidi si jedou ten svůj píseček a pokud se opravdu něco nestane, tak se vás nezastanou. Protože no, tyhle lidi jsou na veřejnosti, jsou naprosto úžasní. Jo, všichni je milujou, oni jsou zábavní, oni mají vtípky, ale za zdmi se dějou strašné věci pak. Jo. Opravdu, kdy já jsem zvracela, už jenom s tím, že jsem tam měla jet, ale jela jsem tam, kdy už jenom pípla SMSka, co zase vymyslel, nebo za co mě chce trestat. Někdy se mi taky stalo, že vlastně věděl, kde já bydlím, tak jsem se s ním nechtěla bavit, tak se tady zjevil prostě za dveřma, mlátil mi na dveře, že si prostě chce promluvit a to byl výraz prostě predátora v tu chvíli. Přes to sklo, jo, to se nechcete otevřít v žádném případě, takže jediný to vlastně zabralo, když už měl ty opletečky s policií, že teda zavolám policajty, že na cizím pozemku, protože mi opravdu vlezl i přes branku a šel přímo k těm francouzským oknům jako ke mně do ložnice, do obejváku, jo. A tam mi na ně bušil, jako. Takže no, je to prostě jako strašný a jasně. Jenom že chápu, že ty holky to říkají buď takhle pozdě, protože jsou v tom opravdu sami v tu chvíli. To je to, co já jsem se chtěl zeptat, jestli mě můžeš vysvětlit, proč ta holka, protože jako osobně já jako ještě navíc vyzrálej muž, to samozřejmě vidím úplně jinak. Jo, já mám nějaký svý zásady, nějaký svý postupy a je fakt, že ve mně se to tady zase, jak jsem poslouchal teďka tebe, tak se to ve mně zase bejčí a je mně z toho hrozně nepříjemně, že se někdo dokáže chovat až jako takovej chlív. Jo. Jestli teda mě můžeš říct, nebo nám mužům obecně zkusit popsat, co vlastně se v té holce odehrává, v té hlavě, že s tím vyjde buď to až za hodně dlouho, anebo třeba i nikdy. Jo. Nevím, jestli nikdy, jo. Neumím si představit, že bych s tím nikdy nevylezla. Bylo to tak náročný, že, dobře, přiznám se vám, už jsem si nevěděla rady a vlastně jsem přemýšlela nad tím, jestli já jsem ta normální nebo nenormální, nebo jestli to všechno vlastně způsobuju ve finále já, protože samozřejmě mi moje poruchy, který mám, házel na hlavu, protože jsem blázen, jsem magor, že jo, v tu chvíli, takže já už jsem mlátila skřínkou do zdi, jako hlavou do zdi,
kdy jsem si říkala, ale já chci být normální, já chci normální vztah, co když jsem to opravdu já. A takže já jsem se vyhledala terapeuta a vlastně i psychiatričku. A s nima jsem to probírala. Terapie vlastně byly dvakrát do týdne na 2 hodiny a opravdu to ze mě lámaly neskutečným způsobem, kdy jsem jenom brečela, nemohla jsem dýchat, měla jsem panické ataky, musel mi dávat injekci na uklidnění, protože jsem se prostě k tomu nedokázala vracet a vlastně mi to jakoby říct vůbec. Mm-hmm. A pak přišla hrozná úleva, protože vlastně vás někdo poslouchal. Takže já, pokud já můžu poradit, tak bych nešla na policajty nebo na tyhle linky důvěry, ale já bych šla za doktorem. Protože opravdu mě z toho vysekal klasický praktický lékař, který napsal žádanku. A já jsem se přesto dostala z toho všeho, protože ty terapeuti jsou tady od toho, aby vám tu situaci vysvětlili a pomáhali vám najít samu sebe. Že vlastně to nejste vy. Já jsem se o těchto těch všech věcech, že existují psychopati, narcisti, vlastně dozvěděla od nich. A oni mi hrozně pomohli zjistit, že to není mnou, že já naopak jsem ta hodná a že pokud v tom chci dál pokračovat, tak mě zničí. A už jsem to cítila vlastně i na svém těle, když už člověk zvrací, už má panické ataky, neví proč. Ničeho nic se ráno zbudí a má svíravou takovou jako bolest u srdce, má dýcháky, říká si, jestli jako přežije ten den nebo ne. A vlastně díky terapeutům jsem se z toho dostala a tím, že se vídám s tou bývalou slečnou jeho a jsme si vlastně dneska jako navzájem podporou. Protože ona mi řekla tolik věcí, které mě z toho strašně vyléčily. Jo, mě ho zhnusili vlastně ještě víc, jo. Že a tím, že ona vlastně s ním i jako vžila. Já si neumím představit, jako s tím žít, protože já jsem vždycky měla možnost utéct. Ale ona ne. Ona neměla kam. Ona neměla důvěru ani ve svý matce, ani v jeho matce. Protože většinou tyhle ty lidi mají, a to jako opravdu jsem se s tím setkala, protože už jsem v komunitě i těle těch lidí, co si tím prošli, všichni tyhle ty psychopati mají problém s matkou. Jakýkoliv prostě vztah k ní mají, tak je špatný. A oni mají takový ten pocit, jako že si jich chtějí zavděčit a že vlastně nikdy nebudou dost dobří. A bohužel ta máma je stejná většinou. Takže ona je takým způsobem vychovala a pokud je sekíruje, tak vlastně to potřebuje najít ten hromosvod. Takže první vlastně, jo, sebe vlastně v tu chvíli. Ta oběť je jedno, jestli to je chlap nebo ženská. Dělají to i ženský. Viděla jsem chlapy zlomený. Nemůžu mít daleko kamaráda, který je dneska zavřený v garzonce v Praze, jde práce, domů, klapky na očích, nechce ani ženskou vidět. A je to chlap v úžasných letech, krásný chlap, ale není schopný si najít ženskou, protože z toho má prostě po 8 letech s takovým člověkem hrůzu. Takže ano, jsou v tom i muži, jo? Jako ty oběti. Chci říct, že to nejsou jenom chlapy, ty predátoři. Jenom mají prostě jiný fígle na tohle. Takže chci jenom upozornit, že první ty red flagy jsou opravdu to, že když o vás chce opravdu někdo zjistit hodně a hlavně ty titěrné věci a on o sobě nic a začne, že jste ta nejlepší osoba, že jste se hledali, jste se našli a že máte spolu tohle a tohle a tohle společného, tak už začínám jako trošku blikat a říkám si, no, tak jo, tak tady jsem skončila, protože to už tady bylo. A mají to opravdu stejný rysy, jo, v tomhle. Já, jako když jsem poslouchal ty holky, který zpovídala ta partnerka od Ogiho, a poslouchám tebe, tak mě tam přijde hodně věcí jako přes kopírák. Jako docela hodně. Ne všecky, ale docela hodně. Ale je tady strašně dobrý dotaz v chatu. A to je, jak můžu já, jako kamarád, pomoci v takové situaci? No, musíš hlavně vydržet být kamarádem, protože pokud vlastně budete společnými kamarády třeba do budoucna, tak on se postará o to, abys vlastně můj kamarád nebyl. Mm-hmm. Jo, on se postará o všechno. A buď vlastně budeš opravdu můj přítel a neuvěříš mu, anebo tě zmanipuluje natolik, že vlastně budu já ta špatná, protože nevíš, co se děje pak doma za těma zdmama a může mě vykreslovat jako fůry, jo. Takže pokud opravdu vydržíš a budeš znát víc mě než jeho, tak mi můžeš pomoct. Jo, promluvit si o tom,
hlavně nejdůležitější komunikace. Opravdu to nedusit v sobě, i kdyby jenom sám pro sebe. Já jsem vedla sama dialogy, sama ze sebou. Chodila jsem po baráku a povídala si. Dostávala to ze sebe, než jsem měla ty terapeuty, samozřejmě. Mm-hmm. Ale je hrozně opatrně se ptát na situace, který ta holka zažívá, nebo ten kluk, který zažívá doma, který s tím člověkem, jak se k ní chová. To musíte prostě potom odhalit, že omlouvá třeba jeho chyby, jo? Že je k němu čučuňuňu, ale vidíte zároveň to, že on k ní není úplně takový čučuňuňu. Ale hlavně komunikovat. To je hrozně důležitý. A vědět, že ona ten přístav má někde, pokud ho má. Jo, já jsem ho moc neměla. Já jsem musela vyhledat ty terapeuty, jo, ty doktory. Protože mám empatického, ještě jakoby praktického a mě napadl jenom on, protože v tu chvíli říkám, no tak jsem teda blázen, tak jdu za ním, no a pak jsme prostě zjistili, že ten blázen nejsem já. Mm-hmm. Takže ano, můžeš pomoct, ale hlavně vydrž vlastně jakoby s tou obětí, no, v tu chvíli. Pokud víš, že je oběť, pokud to už víš teda. Jasně. No ono je asi ten nejdelší proces, aby ta oběť samotná, ať už kluk nebo holka, zvládl otevřít oči a přestal to omlouvat a chtěl s tím začít něco dělat. Jako já jsem si fakt takovým jako trošičku toxickým vztahem prošel, když jsem poslouchal různý obviňování a měl jsem spoustu zákazů na krku a prostě vůbec to nebylo dobrý, nebo takhle. Bylo to dobrý, když jsem tam byl jenom já pro ní. Nebyli moji kamarádi, nebyl nikdo, byl jsem tam já pro ní, tak všecko bylo absolutně skvělé. Když jsem dělal všecko, jak ona chtěla, tak ten vztah byl skvělý. Od té doby, než jsem samozřejmě někde trošičku jenom uhnul a šlo to celý potom zase do kopru. Víceméně po 4,5 letech já jsem se rozhodl, že to udělám tou nejvíc drastickou možnou cestou. Ne, neublížil jsem jí, ale prostě jsem za ní přišel. Řekl jsem mi, že spolu končíme, otočil jsem se a šel jsem pryč. Já jsem musel odejít, protože jsem věděl, že kdybych se neotočil a neodešel, tak se nechám ukecat, že to bude všecko dobrý. Jo. No, tomu jsem vlastně taky mluvila, no. Že vlastně oni ukecávají, že to bude dobrý a pokud nejste silná osobnost a nejste natolik namotaný, tak prostě neodejdete. A nebo odejdete, ale se vrátíte. A oni vlastně buď, když zjistí, že ignorujete, tak samozřejmě zkoušej všemožně ze sebe dělat oběť, že vlastně to bylo všechno dobrý, ale že on byl takovej a makovej, ale že já jsem se mohla taky chovat líp, to jsem poslouchala neustále, že bych si měla trošku probrat ve své hlavince, co vlastně, jak se chovám, co dělám. Že já jsem... to není to úplně normální. Mm-hmm. Já jsem hodněkrát slyšel větu, hele, já jsem nad tím přemýšlela a já to budu dělat jinak. A tu větu jsem slyšel tolikrát, že normálně do dneška, když mi někdo řekne, hele, já jsem nad tím přemýšlel, říkám, tak nad tím nepřemýšlej a běž a udělej to. Do dneška na to mám prostě úplně totální alergii přesně na tuhle tu větu, která začíná, hele, já jsem nad tím přemýšlel, přemýšlela a úplně v tu chvilku se to ve mně všecko zatne a prostě já utíkám, jo, anebo prostě začnu komunikovat mnohem takovým ostřejším a méně příjemným způsobem, protože fakt je to ve mně hodně dlouho zarytý. Já se teďka ještě zeptám lidí v chatu, máte někdo nějaký dotaz, je něco, co by vás zajímalo? Co byste třeba chtěli pochopit a co tady nepadlo, co nebylo řečený? No, ono toho je totiž jako tolik, že spíš jako uvítám třeba otázky, jo, protože bych to měla popisovat celý ten rok a ty etapy a ty události, co všechno se stalo, jak na sebe navazovalo. Tak jsme tady hodně dlouho teda. Hodně dlouho. To chápu. Budu ráda za otázky, jestli vás něco zajímá. A ještě bych teda chtěla, Majku, tebe poprosit, jestli teda je ano. Tam někdo, kdo si tím třeba a je ticho a si nezapojuje a opravdu třeba s tím prochází tě to kluk, holka, anebo si myslí, že třeba to začalo u nich. Můžu tě prosím tě poprosit, že by tě tyhle ty lidi skontaktovali a kdyby chtěli, tak si nějak předáme kontakty na ty lidi a můžou si se mnou o tom popovídat, jestli budou chtít. Protože vím, že je to hrozně těžké najít někoho, kdo si tímhle procházel a kdo je vyslechne a třeba pomůže. Protože už mi bylo i nabízeno vlastně dělat, jestli znáš pír, kdo je pír, mm-hmm. Tak už mi to bylo i jakoby nabízeno, protože už jsem se do věcí jako dostala, už mám i jakoby rozhled nad těma lidma. A ráda bych takhle lidem pomohla, jo. Samozřejmě jo. Ještě s dohledem nějakých odborníků, ale chtěla bych se tomu jako do budoucna věnovat.
Takže jestli bude někdo v této situaci a chce si o tom promluvit a opravdu nemá s kým, anebo si myslí, že se v té situaci už nachází, tak mi to může klidně pak, když tak skrze tebe nějak dát vědět a já mu ráda pomůžu. Určitě. Když budete chtít kdokoliv, se budete cítit v nouzi, budete... Kdokoliv, kluk i holka, opravdu jsou v tom obě pohlaví. Jo, kdokoliv z vás, napište mi, já vás tady spojím a určitě se to dá řešit. Jo. Byl tady dotaz ohledně toho, že si tě furt vyhledává. Jak s tím máš bojovat? No, tak a v první řadě je blbý to, že ví, kde bydlíte. Takže to už jsem tady vlastně říkala, že když už vlastně všechno selhává, tak si pro vás přímo přijede a chce po vás, abyste aspoň šla ven a nějak to jako vyřešila, protože pro ně neexistuje v tu chvíli, pokud on chce. Samozřejmě všechno zablokovat. Nejhorší je, já jsem musela ostřihnout některý i společní přátelé, protože vlastně u Krysu nikdy nevíte, kde je. Kde donáší, komu máte věřit a jelikož už jste v tom vztahu pak tak paranoidní, tak vy vlastně nevěříte už nikomu. Vlastní rodině, jo, pomalu. Mm-hmm. Takže já už jsem byla ve fázi, když jsem vlastně věřila jenom těm doktorům, protože jsem věděla, že ty jako nic neudělají, nikomu nikdy nic neřeknou, takže já už jsem se vždycky třepala prostě až na tu terapii a všechno jim zase řeknu. Takže ano, jde to všude zablokovat, jde to... Jako takhle, jo, oni jsou dva způsoby. Buď ten člověk opravdu už o vás nestojí, protože vás vyždímal natolik, že si našel tu novou oběť a už vás nepotřebuje, takže ne každej má to, že ho vyhledává, jo, ne každej. Ale pak jsou ty, kteří tu novou oběť ještě nemají a ví, že z vás ještě něco vyždímají. Takže já už jsem pak chvilku měla taky klid, protože prostě tady byl nikdo jiný. Ale... On pak jako přišel, nebo slečna přišla k rozumu dřív, než jsem přišla já, takže on se pak vrací. A bohužel on, já tomu říkám, kachničky na provázku, protože on si ty bejvalé slečny a milenky vlastně drží furt neustále v nějaké blízkosti, v nějakém kontaktu. Mm-hmm. Jsou neustále namotaný a když jedna selže, tak se šáhne po té druhé a ona se vždycky nějaká chytne, protože oni jako noví a noví oběti nerady vyhledávají, protože to prací zase zjišťovat. Kdo, kde, co, jak na co reaguje, jak cítí. Takže oni rádi vyhledávají vlastně ty svý původní a znovu zkoušejí namotávat, jestli se ještě chytne a jestli tam ještě něco jako vyždímá. Jo. Mám tady dotaz, jestli je nějaká šance, že si narcis uvědomí tuhletu svou poruchu a začne se léčit, jako sám od sebe. Znám jednoho člověka, jsem s ním v kontaktu, má dokonce i svoje facebookové stránky, kde si to uvědomil, svoji toxicitu, taky díky lékařům a díky svojí ženě, že se v něm něco zbudilo a viděl svoji ženu naprosto zlomenou a začal to léčit. Ale tady je zase další věc, jo. Tyhle ty lidi většinou, když se dostanou k psychologům nebo k terapeutům, tak to většinou využívají pro své vlastní dobro. Protože ty terapeuti, pokud se opravdu nespecializují na tyhle ty narcisty a psychopaty, disociativní poruchu a jsou takový ty globálnější, tak je taky málo odhalí. Ten člověk, ten narcis, si tam chodí pro rady vlastně, takže on se vzdělává. Jo? Vzdělává se u těch doktorů a terapeutů a tím je pak ještě horší a horší. Takže já osobně znám bohužel jenom jednoho, který si to uvědomil, ale ostatní ne, bohužel. Mm-hmm. A když takhle píšu s tou komunitou lidí, kteří si tím prošli, tak já vždycky říkám, my jsme všichni chodili se stejným chlapem a ženskou. Protože ty scénáře jsou absolutně stejný. Ono a totiž... Promiň? No. Když to projíždím, ty komunikace, tak se opravdu ptám, jestli to není ten a ten. Ale není. Prostě to... Oni jsou všichni stejní. Všichni jdou podle nějakého vzorce. Nevím, co v tom mozku, jako tam mají vypnutýho, nebo, ale jednají stejně. Oni neskutečně lžou, jo? To jsou extrémně výborní lháři. To prostě, to jsem nezažila. To fakt zmanipulujou, lžou, až vy vlastně jste ve finále úplně v takové tísni, že pochybujete o tom, že vlastně jako že jste tak vlastně strašná, že jo, z toho všeho obvinujete, že vlastně lžete sama sobě v tu chvíli, jo. Že on je ten božský, no, že to přeháníte, že některé reakce jsem teda mohla zmírnit, že on není tak strašný.
Pak stačí, aby se na vás jenom usmál, dal vám kytku a řekl, je brdelko, mě to jako mrzí a uděláme si hezký večer a vám to stačí. Vám to stačí, opravdu. Protože vy úplně lačníte po té něze, jako v tu chvíli, vám dal a on vás nakrmí na nějaký čas a zase to začne znovu. Takže tam jsou prostě furt tyhle ty fáze, furt dokola a dokola, proto je z toho těžký vystoupit. A vím, že dost lidí tam právě psalo, že jsem četla v chatu, proč z toho nevystoupili dřív, nebo proč neodešli dřív, když sebehodnota tam nabudí nula, jako když ty lidi to musí jako vidět, že jim to nesvědčí. Oni to vidějí, ale teď jsem vám celý ten postup jako vysvětlila, že i když to vidíte, tak byste tak namotaný tím hezkým, co pro vás udělala, protože to opravdu moc hezký, jako v tu chvíli. Jo, já jsem si myslela, že mám nejdokonalejší třeba vztah na světě. Jo, v tu chvíli. Ale je to těžký, je to fakt hrozně těžký odejít, takže bych určitě ty slečny zavrhovala a pokud byla jenom jedna a teď jich je víc, tak prostě opravdu mají teď někoho, kdo je poslechne, kdo jim věří, kdo se zjistí víc o té poruše, když si to pročtete, opravdu ty poruchy, protože on sám, samotný narcismus jako takový neexistuje, ona je to balík těch poruch a z toho vzniká ten narcismus, jako jo. Protože samostatně ta porucha neexistuje. Je to vlastně ta sociopatie, disociativní porucha, je tam ta neempatičnost, ale takže tak. A ještě tady mám dotaz, jak dlouho ti trvalo se s tím za pomocí odborné pomoci vyrovnat a dostat se z toho? Tak teď mluvím o tom vlastně nejtěžším vztahu, kterým jsem si prošla. On jako opravdu nebyl jediný, jo, takže měla jsem ještě jeden, ten byl před x lety, teda když jsem, to byl čajíček. Oproti tomu, co jsem zažila teď, tak to byl čajíček, když jsem se opravdu seznamovala s tím, že cukr a bič, jako já jsem tomu říkala, že mi dávkovala lásku vlastně, protože to bylo jednou, jo, jednou ne, a já jsem té psychologii ještě moc jako nevěděla, že se něco takového děje. Takže když jsem opustila ten původní vztah, musím říct, že jsem musela odjet na 3 dovolené, bych se zregenerovala v jednom roce a dala se dohromady, uvědomila si, že jsem byla v něčem toxickým. Takže po tom prvním vlastně vztahu jsem začala chodit na terapie. Tam jsem zjistila, že existuje narcismus a tyhle věci. Pak byl chvíli klid, ale pak jsem zpátky díky tomuhle vztahu musela začít znovu. Takže vlastně celé, já už chodím 4 roky na terapie a bohužel vždycky v rámci těch terapií, když už jste v takovém tom vegetativním stavu, když vám jako dobře už začínáte mít hezké věci, tak zase přišly tyhle si narcisti, jo? Takže já vlastně u těch terapeutů musela řešit něco nového, jo? Jasně. Znovu si najít dalšího, kterýmu jsem to všechno vysvětlovala od začátku a znovu a znovu. Takže opravdu využívat ty terapeuty pro mě bylo to nejlepší, co jsem mohla udělat. Ty mě zachránili, de facto. A tady se ptá Zipy, což je muž. Mám dotaz, jak se zbavit těch traumat co nejrychleji, hrozí mi antidepresiva. On možná by to mohl napsat trošičku ve větné skladbě, já totiž nevím, jestli se teď ptá, jestli mu hrozí antidepresiva, anebo jestli už je to konstatování faktu, že mu hrozí antidepresiva. Já tady bych možná teď řekl něco já. Toho se prostě rychle nezbavíš. Tohle je věc, která potřebuje svůj čas a spoustu pevných nervů. Prostě postupně. Toho se nejde zbavit rychle. To není rýma, na kterou si vezmeš Coldrex a všecko je dobrý. Jo. To je bohužel trošičku jinak. A třeba z té mojí zkušenosti, já jsem toho po tom rozchodu, já jsem neprošel žádnou terapii ničím. Jo. Prostě nějak jsem šel po vlastní ose. A jedna z těch mých terapií osobních naordinovaných byla promiskuita, což je celkem běžná věc, jo, v rámci osobního vlastního přístupu, ale ne za cílem někomu ublížit. Prostě jenom si dokázat, že jsem přece jenom fakt dobrý, že nejsem ten špatnej. A docela dlouhodobá nedůvěra, a to jsem měl hodně dlouho problém někomu fakt začít důvěřovat. A absolutně nejvíc mě pomohlo se chvilečku jakože stáhnout, přemýšlet nad sebou a rozebírat si, o co vlastně šlo. A vím, že tak minimálně rok a půl mě ten rozchod strašně štval a byl bych hrozně rád tehdy, kdybychom se k sobě vrátili. Byl jsem hrozně moc rád, že jsem se víceméně fakt stáhnul, trošku uzavřel a nešel jsem do toho, že bychom se k sobě vůbec vrátili. Že jsem prostě přerušil veškerou komunikaci,
a zrušil jsem absolutně všechno a ano, zažil jsem i to, že mi tady bývalá přítelkyně opilá bouchala na dveře a já jsem na ní volal policajty a ti ji odvezli na záchytku. Jo. Pro mě to byla výhoda by to v obráceně, já být ženská a dobývat se mi tady chlap, tak možná budu ještě v té podobné situaci, že mi řeknou, tak proč prostě nepustíte dál a neusmíříte se. Jo? Jo, no. Tak. Já ještě navážu na ten dotaz, to zipy, ten to byl, že mu hrozí antidepresiva. To je, jestli se můžu zeptat, z jakého jakoby důvodu, nebo co se tam děje, jako tohohle důvodu těch jako narcistů, nebo tam jsem nepochopila. No jo, zipy, můžeš to trošičku rozvíjet s těma antidepresivama? Protože já chci jenom říct, ono jako mít jenom antidepresiva a nedocházet na ty terapie je jako vařit nebo péct chleba bez mouky, jo. Ono to jde ruku v ruce, takže jako zdobat léky, nějaký pilulky štěstí a myslet si, že je to fajn, není, jo. Nepomohlo mi to. Musela jsem opravdu chodit na ty terapie, povídat si s těma doktorama, s těma lidma a hlavně opravdu celou pravdu a je to nepříjemný. Ale jenom díky tomu, že to řeknete, všechno vám dokážou pomoct. Pak se nebát, i když to jsou věci, které vám jsou nepříjemné, jsou títěrné, které třeba za nic nestojí. Všechno pro ty doktory je nějaký vodítko. I když si myslíte, že to je banalita, všechno říkat. Všechno. Mm-hmm. To je hrozně důležité. A vůbec alkohol, jako celkově tyhle ty věci, ne. To já jako de facto skoro vůbec nepiju a bylo to ještě horší. Jo, jako utápět se v něčem, nebo ne, to se dostanete na jejich úroveň, protože to jsou většinou lidi, kteří jsou na něčem závislí. Jo, tyhle ty lidi nedokážou žít sami ze sebou, takže oni musí být pod nějakým vlivem furt něčeho, ať jsou to opravdu drogy, anebo jenom ten alkohol. Ale jim to stačí. Jo, tenhle ten týpek, se kterým jsem měla já tu zkušenost, tak vypil třeba i 4 basy týdně. Jo, piv. Do toho byl různý jiný vínečka a takový. Tyjo. No, takže se to podepisovalo na hlavě, na zdraví, na všem prostě. Zipy píše, že táta nebyl dobrý člověk a antidepresiva nechce, rok byl v pohodě a roky už ne, a pak ho máma vyhodila a nejhorší věc, že pil alkohol. Otec, no, měl jsem podobného tátu. Taky rád pil, velmi rád pil. Pak s ním nebylo vůbec k vydržení. Já osobně třeba nepiju vůbec, já jsem alkoholový abstinent, nebo vůbec jako na veškeré návykové látky, až na nikotin a kofein, ale to mě víte, neužívám nic jiného. A už třeba i z principu, protože kolem mě prošlo hodně lidí, kteří měli problémy se závislostí na alkoholu a zároveň k tomu psychické problémy, tak mám k tomu alkoholu jako fakt dost veliký odpor, ale hodně veliký. Tak, žiju s narcistou 20 let a někdy je to hodně těžký, říká Ese. My se tady, myslím, řešili i něco, že někdo měl nějaký problémy, že se musel před manželkou zavírat nebo před partnerkou zavírat na balkon a podobně, ale já si možná spomenu, kdo to byl, nevím, jestli to nebyl zrovna ten Ese nebo někdo, ale celkově fakt nejde vyhrát tím, že se prostě uzavřeš do sebe. To prostě vůbec nejde. Jo, mě to... Je nejlepší, ano? Prostě na ramena otec. Protože ono opravdu u nás ty lidi jako 20 let odvaha, tyjo, jako cením na jednu stranu. Jo. To bych asi jako už byla někde tamhle na hřbitově, ale chce to prostě jako utíct před těma lidma. Oni vás postupně zdevastujou, ať je to 10, 20, 30 let. Já znám lidi, kterým je dneska 60, 30 let, to s tím člověkem vydrželi, ale mají co dělat, aby vůbec jako nějak existovali. Ty lidi jsou saláty. Jo, když to řeknu tak. A když bych měla mluvit třeba o komunikaci s těma narcistama, to je taky, já tomu říkám slovní salát, jo, to prostě to je 5. přes 9, jenom aby vám nedokázali jako odpovědět, nebo co milujou je škemrání, jo, oni škemrají, oni něco načnou a pak řeknou, ale já vlastně ti to nechci říct a teď si strašně jako užívají to, že to z nich taháte, dolujete. A ta pozornost prostě. A já ti tam nechci říct a já teď chci spát a řeknu ti to zítra a pak to bude pozítří a já už to vlastně ani nevím a ty jsi to vlastně i jako vymyslel, když jsem nic takového neříkal. Jo, takže vy jste, a to je zase ono. A vlastně vy přemýšlíte, jestli to už je 2 dny, říkal mi to, neříkal mi to.
Jo, oni chtějí furt pozornost, pozornost, neskutečnou pozornost. A jak ubývá ta pozornost, tak dělají všechno proto, jenom aby oni... Já jsem četla, že právě tyhle ty lidi jsou seklí někde mezi 5. a 6. rokem, jo. Že to jsou vlastně malí děti, takže oni hodně opakují věty po vás, jo. To bylo typu, já nevím, trošku si srovnej v hlavě, co mi píšeš. A pár vět dál a on, měla by si srovnat v hlavě, co mi teďko píšeš, jo. Ty taky nebudeš úplně normální, viď? Jo, takže oni jako kopírujou, protože jelikož to jsou malé děti, oni nemají prostě vyvinutý nějaký ty komunikace. Oni nedokážou jednat to jenom vždycky v nějakým tom alkoholovým opojení na chvilinku, to jako šlo a ještě to bylo tak jako napůl. Ale pak oni nejsou schopni, oni na vás koukají, jak si balíte věci, ještě po vás hodí ten zbytek vlastně, jako tohle si tady ještě nechala a táhni. Jo, a za 2 dny, nechtěla by si se vrátit, to nebylo tak špatný, ne, mezi náma. Ty jsi tak jako utekla, já ani nevím proč, ty jsi mi to ani neřekla vlastně. Jo, a vlastně vy se buď vrátíte, anebo ne, no. Takže já teďka, jestli můžu, bych to trošičku zhrnul. Jsou tam fáze, kdy je to dobrý, je to takový love bombing, a prostě ty se cítíš absolutně na vlně, je to dopaminek, je to super. Pak přijde fáze, kdy ten člověk začne zhazovat, začne tě vlastně týrat a udupávat a tomu se říká, jak jsi to pojmenovala? Gaslighting. Aha. Gaslighting, no. Jo, gaslighting. Ono to nemá počištění, jo? Je to gaslighting, používají to i terapeuti všichni. Zážeh plynu. Je to ta fáze, kdy vlastně ta fáze toho odvrhování, toho, kdy mění tu realitu, ponižování, sebedůvěra, jo, což oni mají rádi třeba si najít člověka, který je sebevědomý, úspěšný a pak si s ním hrajou natolik, že je prostě zlomený a je to hrozně baví takhle ničit ty lidi. Jo, takže i zdravý, sebevědomý člověk dokáže s tím člověkem být úplně na dně a to je těžší. Oni pak vás dají chvilku, jako dají vám chvilku klid, abyste vlastně načerpali síly a nejhorší je, že tenhle ten člověk se vám dokáže ozvat i za rok. Za rok vám nenápadně napíše, ahoj, zrovna jsem na tebe narazil, jak se máš? A teď čeká vlastně, jestli vy se chytnete nebo ne. Stačí jenom ahoj, je, ty jsi na mě vzpomněl a už to jede. A už to zkoušej. Jo, chybíš mi, víš, často na tebe myslím a hele, to bylo skvělý, co jsme byli spolu. Jo, Není tam úsek toho, že vlastně tohle ty všechny 4 fáze se vám musí dít, jo, v nějaký určitý čas, ale jsou to i roky v těchto těch fází. A to je vlastně fáze jak kdyby hooveringu, teda jestli to chápu správně. Ano, ano, to je ten hoovering, to natahování zpátky. Tyjo, no, o tomhle by se dalo mluvit asi dlouho a mohli bychom tady probrat, klidně můžeme natočit ještě někdy nějaký video, já jsem pro, protože to můžeme potom probrat víc z toho osobního hlediska, posvěřovat se s různými příběhy. A já už jsem se za ty roky naučil to, že ne všechno, co o sobě řeknu, může být proti mně použitý, což jsem hrozně rád. Ale ne, toto mě třeba trvalo hrozně dlouho, protože já jsem tak byl trošičku vychovávaný. Mě vychovávali prarodiče a tam byla daná premisa, že muž je ten, kdo je tvrdý. Muž je ten, který nebrečí, muž má minimum emocí a teda, co jsem si z toho odnesl třeba jako velmi pozitivního, je, že muž je ten, kdo má chránit. Jo? A prostě bych třeba nedovolil, aby se něco mojí manželce nebo mým přátelům stalo. Ale v obráceně, prostě po některých kolapsových vztazích, a já jich za sebou měl docela dost, víceméně do svých 40 let jsem hledal ženu, kterou mám teďka. Jo? Tak jsem fakt zažil jako dost nepříjemných věcí a opravdu můj emoční stav byl, cokoliv řekneš, někdo proti tobě může použít. Takže můj emoční stav byl jako hodně špatný. Až Soňa mě naučila pořádně se otevřít, důvěřovat a být ten člověk, který nemá problém si vyslechnout, ale zároveň s tím nemá problém se svěřit. Jo? Že já jsem, jako když si něco popisovala ty teďka, tak já jsem si chvilkama říkám, tyjo, já bych tam jako možná z nějaké části spadal, protože já jsem víc ten uzavřený v tom vztahu. Já třeba zastávám to, že nechci zatěžovat Soňu, protože jsem tady proto, abych ji chránil a ne proto, abych ji ještě přidával. Ale je fakt, že já zase těch informací proti ní nezneužívám. Já jí neřeknu, hele, dívej se, víš, co jsi mi tady řekla? Víš, jaká seš? Uvědomuješ si to, jaká seš? Já jí tak maximálně řeknu, že je moje trubka, ale stejně ji miluju o to víc, jo. Takže, jako,
je to pro mě to bylo fakt jako teďkom chvilkama jsem byl citově úplně rozhozený. Fakt jsem přemýšlel, že tady budu muset odskočit a utřít si slzy, jo, z toho, co jsem poslouchal tebe. Protože mě to fakt jako dost rozhodilo a fakt každému, kdo se budete cítit jakkoliv úzký, budete mít problémy, ať jste kluk, holka, ať jste v tom vztahu jakkoliv dlouho budete to chtít řešit, klidně mi napište na jakoukoliv sociální síť, na Instagram, na Discord, do komentářů, já vás tady dokážu spojit a dokážeme to společně nějakým způsobem řešit. Jo? Když vy byste měli zájem a měli byste ještě nějaké otázky, klidně je pište zase do komentářů, jo? Pište je kamkoliv do chatu, zapíšeme si to, můžeme natočit nějaký druhý díl k tomuhle, pokud by vás to hodně zajímalo. A mě to ještě jako nenapadá, ani nevidím, že by tam bylo nějaké jako ještě další rozvíjení to a myslím si, že je to dost dlouhý na udržení pozornosti. Jsme tady skoro hodinu, tyjo. Takže je to takové jako docela dlouhý video. Já ho nebudu vůbec stříhat, já ho zveřejním tak, jak je, ať prostě ten autentický dojem tam zůstane. Já ti obrovský děkuju za tvoji střícnost, za tvoji otevřenost. A taky díky. Díky moc. Doufám, že se teda někdo jako odhodlá, jestli opravdu tam někdo jako trpíte, tak se fakt jako nebojte. Je to hrozně hutný a hnusný téma. Vím, že dost lidí se bojí a je to těžké a mělo by se o tom mluvit víc. Fakt mělo. No. A fakt se nebojte, já jako taky nekoušu, já vám když tak pomůžu. Aspoň s názorem, jestli si nejste třeba doma vůbec s tím, s kým bydlíte, jestli se tam něco podobného neděje. A já koušu, ale jsem očkovaný. já vám děkuji za koukání. Fakt jako nebojte se komentovat, vyhledat, jakýmkoliv způsobem vyhledat pomoc, není srabárna. Není na tom nic špatného. Jo, hlavně je potřeba řešit ten problém v tu chvilku, kdy si člověk začne uvědomovat, že nějaký problém někde je. Protože do určité doby je fakt člověk slepej. Láska, zbytečně se neříká, že láska je slepá. Jo. I když je falešná z jedné strany. Ta vaše je pravá. Jo, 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 no. No z jeho strany ne, to není láska, to je jenom chuť něco vlastnit, vy jste pro něj věc, že jo, se kterou si hraje, tam láska neexistuje u koutěle těch lidí, to je jenom nějaký zrcadlení a představa toho, jak on si vás vlastně jako vysní, jaká vy jste úžasná a no, úžasný a to vlastně miluje, jo. Mm-hmm. Tam láska jako taková, oni neznají lásku, neví, co to je se starat o druhýho a jak se vcítí do druhého. Ještě bych jenom řekla, nejhorší je na tom, když přijdou nějaké problémy ze strany vás, že jste třeba nějakým způsobem nemocní a potřebujete někam odvést, to je strašný problém. To si mám zavolat taxíka nebo někoho jiného, protože prostě to není jeho problém, že mě špatně potřebuje lékařskou pomoc. To byly taky další věci. Ale říkám, to je tak strašně rozkvětnatý, že bych vás tady za chvilku uspala všechny. No a ne všechny, myslím si, že minimálně půlku by si hodně nezdravě vytočila s touhou to aspoň nějakým způsobem řešit za někoho. Láska je slepá, místy i retardovaná. Ano, ano, souhlasím. A s těmhle slovama bych se teďkom rozloučil. Já ti ještě jednou děkuju za tvý slova, za tvou odvahu a ji. A vy taky. Mějte se hezky a buďte odvážní. Čau, čau, čau. Papa. Ahoj.